návštěvce bronzová z téhle trati na mistrovství České republiky dospělých v zimě v Plzni. Štěpán Kašilanová, Slavia Kloutov. Na pětce Dominika Smutná, KSV Kladno. Na šestce Kateřina Praskačová, Hlavecký udíl Postěhov. Sedmička Nikola Jirková, KSV Kladno. A na osmičku Klára Hocknechtová, KLS Teplice. Tady čekám velký soubor. Nicméně o původníku je tu vyrazila velmi svěžně Štěpánka Šilanová na dráze číslo 4. Její přihlášený čas 1.03.07 je časem z krátkého bazénu. Její osobní rekord na dlouhém bazénu je nad 1.05, takže tady po 1.05 čas v žádném případě nečekám. Štěpánka domatává na obráce jako druhá, vede za 30.36. Dominika Smutná, KSV Kladno. Štěpánka Šilanová druhá, na třetím místě už Kateřina Praskačová. 31.37 a právě patří je z Prostějova. Klidně se může stát, že tu teď půjde, teď půjde hodně dopředu. Tak co, Dominika Smutná anebo Kateřina Praskačová, zatím to vypadá na Dominiku Smutnou až na třetím místě. Tuhle chvíli Štěpánka Šilanová, jestli ještě stěhne zatáhnout závěru, už to asi tak nepůjde. Dominika Smutná jako první, Kateřina Praskačová druhá a Štěpánka Šilanová třetí. Dominika Smutná 1.05.82, Kateřina Praskačová 1.06.63 a Štěpka ještě plave. Na čtvrté místě Veronika Vyčítalová 1.08.69. Hodky děkuju moc krát a teď se pojďme společně věnovat druhému hlavnímu.